Takže já vás zdravím lidi u dnešního opět gameplay ze hry Minecraft. Omlouvám se, že mluvím potichu docela, ale jste si mohli všimnout, je už půlnoc? Jak to říct. A jenom bych chtěl udělat reklamu tady tomu serveru, jmenuje se také se nespomenu, ale budete to mít v popisku videa, iPinu a název serveru, ještě popis k tomu, co se tady dá dělat. A čeho se tady první všimneme, jsou warpy, takže dáme warp. Ano, tady máme něco tak. Nejzajímavější jsou tady asi warpy dole. Takže když se k ním prtnem, takže tady máte občas plný takhle železo. Já jsem to už vytěžil, asi polovinu, písek, kámen, uhlí a tam je potom wood. Jsem se nevzpomněl na název. To warp. Info tady není, ne? Warp enchant. To tady máte enchanting table. Tady máte prémia, jako EAP už to a tak. Takže tady si to přečtěte, ty chytrý si stopnou video a pročtou si to ještě takhle blíž. Dobrý. Já nevím, já to nebudu číst. A tady to video chci dělat krátký, tak asi 5 minut, takže máme 2 minuty, což je super, takže do 3 minut by se mělo vejít všechno. Aha, no, tady to je už nepotřebný, co tady to spavám. Aha, takže spavám. Nám tady se spavnat, tady se kouknete na admine, no. A tady dáme pravidlo prostě. Teďka dáme, když dáme warp shop. Jo, dobrý. Takže tady máte obchody jak s vlnou, houby, jídlo, pomůcky, diamond věci a takový. Víte jak ská teď. To bude asi tím Skypeu. Takže obchod. A teďka bychom se vrhli na prostředí, takže já domů nohou. No, tady máte můj domov. No, česky. Tohle. Aha, no, tady sklep, zatím jsem začal, hraju tady asi od 11. takže 2 dny. A prostředí jsem slíbil. Já ještě bych vám chtěl ukázat, jak se, jak to jsem já doby. Ano, tady hraje i druhý člen z Red Power Camp doby a prtnem se k němu doby. Ano, stejně bydlí tady. A tady, Dobísek, on dělá farmu. Houbu, tu jsem ho naučil já dělat. Ten šit už má anvulky. Ani já nemám. To je bohatý. Židovský. Ano. Za chvíli si v dalším díle si ukážem, jak dělat jakoby na serveru ty blbosti, jak se to jmenuje, komandy, jakoby posílat peníze a tohle. Takže já se s váma loučím a mějte se. Ahoj.